Takže zámek Born pochází z roku 1286, kdy zde už žili jeho majitelé. Další zámek Rosport, o něm mnoho nevím, pouze že za okupace zde byly ubytovány německé dívky. A teďka se díváme na vesnici Echternach, na její hradby a teďka pokračujeme na vykopávky římské vily, která se dochovala právě v Lucembursku, v Belgii a tady v těch zemích Beneluxu se dochovaly římské stavby. Tady se díváme na nějaké lázně, tady vidíme takovou rekonstrukci počítačovou, jak asi vypadala ta sloupová chodba, no a tady vidíme další stavby. Každá ta stavba byla nějak popsána, já jsem samozřejmě to nestih všechno zaznamenat. Tady to bylo přes řeku v Německu, hrad Beldorf, a tady se díváme na takové lucemburské Kokořínsko, krásné skály, krásné vyhlídky, průchody, takový skalní bludiště malý a podobně. No a teďka přecházíme na Beaufort, na nový a starý hrad Beaufort. Ta horní část hradu, to je tady, ta je nová. O tomto hradu, do kterého jsme se dostali i díky tomu, že tam byly nějaké slavnosti, si můžeme říct, že jeho románská fáze je datovaná do druhé poloviny 12. století a poprvé je hrad doložen v predikátu z roku 1192. Po vymření pánů z Beaufortu, kteří hrad přestavili v gotickém slohu, získal hrad Willem z Orléans, manžel Adelaide z Beaufortu. Jeho potomek Jan byl obviněn ze zrady vůči svému lennímu pánovi a císaři Maximiliánu, a ten ho proto mu vlastně tento hrad zkonfiskoval. My se teďka díváme na starou dolní i horní část toho hradu a můžeme si říct, že na té jedné fotografii jsme na hradě viděli krásné kamenné umyvadlo, teďka se díváme například na pohled na starý palác ze spoda, který je opravdu monstrózní, a tady vidíme nějaké klenutí, takové hvězdicové na stropě. Hrad je opravdu velice rozsáhlý, když se připočítá i ta vrchní část, tak je ten hrad prohlídka na opravdu dlouhou dobu. Ta spodní část je opravdu celý zřícenina, ta horní část je celý stojící, má zastřešené paláce, má zastřešené budovy. Tady se díváme potom na takové okolí hradu. Hrad je vlastně v takovém dělíku, sjíždí se dolů a sjíždíte pod tuhle tu starou část a ta nová část je potom zase serpentínama nahoru. Tady vidíme další nějaké klenutí stropu, tadyhle vidíme rozbité nějaké erby a je to vstup do krbu. Takže v hradě je mnoho různých takových prostor, mnoho schodů, hrad se rozkládá na několika výškových úrovních, jsou tam parkány, jsou tam přechody mezi paláci, jsou tam malá nádvoříčka, jsou tam takové spojovací. Tady se díváme teďka na model, je to model té dolní části hradu, toho vysokého paláce, ten vidíme teďka tady a vlastně tady z té strany se přijíždí i autem k tomuto hradu. No, tady máme nějaké další ještě pasáže hradu, zase další. A můžu říct, že tenhle hrad je opravdu úplně monstrózní, tam když prostě člověk přijede. Jo, a tadyhle to je kovový kryt, takový tepanej na krbu. Takže k tomu hradu, když člověk přijede, tak opravdu je ohromený výškou těch zdí a toho, že vlastně ty zdi nemají střechy a přesto tam takhle krásně stojí, oni jsou docela upravený. Tady je nějaká hmotová rekonstrukce hradu, která je tam umístěna uvnitř, a další pasáže hradu. No, já si můžu říct, že tyhle hrady v tom Lucembursku z 85% jsou opravené, ale našli jsme i hrady, které opravené nebyly, a tady to je takový nejkrásnější pohled asi na hrad. Takže tady se díváme na jeden, snad jediný skalní hrad Heringenburg, který je podle nějakých hypotéz kladen do 11. století, někdy je kladen do roku 1276, kdy se dochoval nějaký takový prvotní zápis, ale důležité je, že toto místo bylo zřejmě obýváno od nepaměti a je to pojmenováno skutečně podle herinka, podle ryby, která byla v této oblasti velice vzácná, a ta ryba je, teda ten hrad je pojmenovaný právě tady po té rybě. Je to opravdu skalní průchod, kterým vyjdete nahoru na skálu, tam jsou pozůstatky zdiva, je to hezký místo, je to krásný, je to prostě český ráj nebo Kokořínsko, parádní, tady to je ještě okolí hradu. Takže hrad Bettendorf, i když se zdá, že pochází někdy ze 13. století, tak jeho stavba pochází až z roku 1728 a v roce 1962 byl opraven. Nyní je v soukromých rukou, takže je veřejnosti nepřístupný. Dá se takto obejít okolo, dá se hezky vyfotit, podívat se i na nádvoří, které je tam, ale do těch budov jako takových se vstoupit nedá. Je hezký, je to takový pohádkový hrad.
Takže tady to je spodek pod hradem Stolzenburg, tady vidíme kostel, tady to je nějaké takové, takový pohled na novější část toho hradu. A tady je vlastně uvnitř, ten hrad je jeden ze zanedbaných. Byl vystaven zhruba ve 12. století na takovém profilu věže, která chránila a dohlížela na řeku Our, která se nachází pod. První zmínka o tvrzi je z roku 1315. V roce 1454 guvernér Anton de Cony zbořil hrad poté, co byl přestavěn a nakonec byl zničen francouzskými vojsky. Tady vidíme tu starou část hradní, ta je opravdu zdivokamenné a tamto novější, jak tomu přistaven, takový spíš zámeček, to je tady ta část, ale všechno je to v dezolátním stavu, zřejmě to je v soukromých rukou a nevím, proč to je takhle zničené. Tady to je ještě vlastně oblouk u mostu k příchodu hradu. No a tady to je ta novodobá přístavba hradu. No a teďka jsme u zásadního hradu, to je Vianden, je to největší lucemburský hrad, je to vlastně takový lucemburský kokořín, který byl vystavěn mezi 11. a 14. stoletím na místech bývalé římské pevnosti a řadí se mezi nejkrásnější románsko-gotické hrady Evropy. Patřil vlivnému rodu z Viandenu s vazbami na německý císařský dvůr, později se zde vystřídali majitelé větve Nasaurské, Oranžské a Vianden je také rodištěm českého krále Jana Lucemburského, který se v roce 1310 stal hrabětem v Lucemburku a sňatkem s Eliškou Přemyslovnou poté českým králem. Hrad Vianden má ve svém podzemí vlastně vidět vykopávky právě té římské pevnosti, ty jsou tam odkryté, je to zpřístupněno takovými lávkami, aby se nešlapalo přímo v těch vykopávkách a hrad v sobě obsahuje vlastně prvky zámecké, to znamená, jsou tam i svezený nějaký inventář, je tam ložnice, je tam jídelna, je tam rytířský sál, je tam zbrojnice, tady vidíme například koule do toho a tady to je zámek na truhle, který teda byl extrémně složitý, jak je vidět, a ten je tam taky jako vystavený. Taky je zajímavost, že vlastně ze spoda, úplně z těch vykopávek, jeden ten pohled, to potom řeknu, vede až nahoru, skrz několik pater vlastně, až nahoru do klenutí kopule nad kostelem. Takže Vianden opravdu je velice, velice důležitý hrad i pro Čechy. Tadyhle zrovna to je ten pohled, jak jsem o něm mluvil. Tady jednalo se o kapli v byzantském stylu, tady vidíme nějaké archeologické odkryvy a nějaké vykopané věci, které jsou tam vystavené. A byla to kaple, která měla tři třídy. Nahoru chodili ti nejbohatší, méně movití chodili do prvního patra a ti nejchudší chodili dolů, kde poslouchali, co se nahoře odehrává. Tady vidíme model hradu, ono to byl takový vývoj, těch modelů je tam několik, jak postupně vlastně ten hrad rostl, tak ty modely jsou. Tady to je taková chodba, vlastně, která obíhala vnitřní prostory a tady opět máme, teď už jsem nahoře, vlastně v nějaké té byzantské části, která byla přistavena k té původně románské věži. Jo, tadyhle stojí za to se tu projít, je tady i černá kuchyně, další tady vidíme nějaký model, je tady černá kuchyně, jsem říkal, s otevřeným ohništěm a je tady 44 metrů hluboká studna v břidlicové skále vytesaná, hraběcí ložnice. Veškeré zařízení, které tu stojí, jak jsem říkal, už není původní, nenávratně zmizelo při katastrofě, která Vianden postihla v 19. století, kdy hrad kompletně vyhořel. Takže tady máme opět nějaké archeologické nálezy, které jsou tam vystaveny, tady to jsou kachle středověké. No, opět nějaké poháry. A vidíme, zase se nacházíme v té hlubší, vlastně nižší části, kde je zase model a je to několik modelů po sobě jdoucího vývoje hradu. Vianden opravdu překvapilo nás to i v tom roce, kdy jsme tam byli. Jo, tady vidíme ty vykopávky podzemní, ty římské stavby, když tam stále ještě ta pevnost. Tady vidíme ty lávky, jak jsem říkal, se po nich chodí, aby se nešlapalo přímo in situ na těch pozůstacích, těch staveb římských. Takže jsem chtěl říct, že vlastně nás překvapilo, že cena byla velice lidová, mám pocit, že to stálo 5 euro pro dospělého a hlavně co jsme ocenili velice, tak prohlídka byla bez průvodce
a byla vlastně, kdykoliv jste si koupili lístky, mohli jste vejít do hradu a procházet si ho. V podstatě my jsme tam byli úplně, když hrad otevřeli hned ráno po 10. hodině, a dá se říct, že v hradu jako takovým jsme vůbec nikoho nepotkali, což bylo pro nás velice, velice milé. Pro svou malebnost je často hrad vyhledáván turisty, a nejen turisty, ale také hollywoodskými filmaři, takže se tady odehrávalo už mnoho filmů, které můžete vidět. No a hlavně, jak říkám, narodil se tady ten Jan Lucemburský, který se jmenuje podle Lucemburska, je to syn Karla IV., který se potom stal českým králem a římským císařem. Tady vidíme jídelnu, krásně se stolama, tady je ta ložnice, jak jsem o ní mluvil, že se tam nachází. A tadyhle vlastně je nějaká další, ta je pracovna. A v roce 1977 do té doby patřil velkoknížecí rodině, ale ta ho potom darovala státu. Od té doby prošel velikou vnitřní i vnější rekonstrukcí. Tadyhle se mi otočila jedna fotka, to nevím vůbec proč, ale nedá se nic dělat. Taky tady ta, no, tak to je brnění, nebo spíš drátěná košile, to jsem přehlíd. A tady to je pohled směrem dolů, tady takový to modrobílý, to mi tam vlal prapor. Tady to je znak lucemburský, opět se mi otočil, nevím proč. Snad to nebude tak strašně vadit. Tady to je takový nádvoří, protože hra taky se nachází v několika úrovních, a zase bohužel otočená věž, to opravdu nevím, jak se mi to stalo. No, takže tadyhle to je ta černá kuchyně, o které jsme mluvili, je tam i vybavení dobové umístěné, jsou tam i nějaké postavy, abyste si mohli udělat ten opět otočená fotka, tady brnění a poměr moje kikina u něj, u brnění, takže takhle, tady to je sál, nějaký rytířský, a tady to je další prostor. Je tam těch místností obrovský moc, dá se toho tam projít asi víc než na Karlštejně. A jak říkám, tady to je taková teráska nahoře i zakončená takovouhle baštou a z ní je právě výhled dolů do údolí. No a tadyhle to je vlastně podzemí, podzemní prostory, klenuté sklepy, kde se zřejmě odehrávají i nějaké kulturní akce v současné době. Tady máme malou bojovnici, která sebou v tom roce, to jí byly 4 roky, tak sebou všude tahla pejska, a tady vidíte ten zarputilý výraz. No, a tady opět nějaké kachle. No, tady opět podzemí. No, tady to je pohled vlastně, tak je boční strana toho hradu s přístupem. Tady je brnění, to už se mi teda povedlo, koukám. To už se mi neotočilo. No a další nějaké pasáže hradu. Krb, krásně vidět. Opravdu hezky upravený, zdobný takový, a tady to je takový trůn, dalo by se říct. No, další. Opravdu ten hrad má obrovský, obrovský potenciál. Tady to je poslední fotka, kterou jsem na tom hradě udělal. Takže hrad Brandenburg vznikl ve strategické poloze na stezce mezi Burschidem a Vianenem už v 10. století. Vznikl zde kamenný hrad, ale ten kamenný hrad nahradil to původní místo ve století 13. Byl výrazně rozšířen a modernizován. My ale, když jsme k němu přišli, tak bohužel byl v rekonstrukci, takže do hradu jako takového se nedalo jít dovnitř. Ve 20. století byla několikrát opravována a teďka probíhala oprava znova. Je to vlastně Brandenburg, podle něj se jmenuje zřejmě i Brandenburská brána, která je v některých městech, a tudíž má pomenování tady podle tohoto hradu. Tady vidíme ještě nějaké schůdky, žebříčky, které vedly k tomu, k opravě hradu, sloužily, a my jsme se dovnitř prostě nedostali. Tady je taková zajímavá střílna jedna, a tady to je pohled z dálky na hrad, jak se k němu přichází, a ještě z větší dálky. Takže tady se díváme na hrad Burschid, jehož ústřední věž horního hradu stojí v místech původního sídla, které zde bylo vybudováno, a kolem roku 1000 bylo nahrazeno kamenným hradem s věží, palácem, kaplí a čtveřicí okroulých ochranných bašt okolo. Opevnění dolního hradu s palácem Stolzenburg tvořilo 8 věží dokončených v roku 1384 a z hradu na novém trojúhelníkovém půdorysu se stala
středně dobytelná pevnost. My jsme se vlastně do hradu nedostali dovnitř, protože jsme tam přijeli nějaký čas, kdy to nešlo. V hradu je taky restaurace, je tam vlastně, je tam přístupná taková jedna, a tady to je krásně skládaná dlažba z takových úzkých proužičků. Tady je bašta, ta je přístupná, i když nemáte koupený vstupenku. Ty bašty jsou tam dvě nebo tři, tady to je průchod, vlastně hlavní průchod k hradu jako takovému. Tadyhle to je vevnitř v té baště, vlastně pohled střílnou ven, no a tady to je vidět ta restaurace se stolečkama okolo a zastřešená takovým slunečníkem. No a hrad jsme vlastně obcházeli pouze takto okolo, kde jsme viděli ty bašty, které byly přistavěné, dá se to obejít, dá se to hezky nafotit. Je to opravdu taky takový krásný hrad a opět sjíždí se k němu obrovský kopec směrem dolů, až se zavařily brzdy skoro, a tady to je asi takový poslední pohled na hrad. Tadyhle ještě jeden, no to je vlastně skutečně všechno jenom zvenku, takže ten hrad je taky stojí za návštěvu, určitě je velikánský, je to parádní hrad, tadyhle ještě vnitřek vlastně, to je přístup k jedné té baště. No a tadyhle další ještě pohled. Takže tady se díváme na hrad Wiltz, který byl vybudován ve 13. století pány z Wiltzu, a vybudování tohoto hradu zahájilo také vývoj města nahoře. V roce 1388 Francouzi zaútočili na město a vypálili hrad, ale ten byl potom brzy opraven. My jsme se do hradu nedostali, nevím přesně, co to je za budovy teďka, k čemu slouží. Jo, tadyhle to je vlastně v takovém parčíku okolo, taková baštička. Nevím přesně, k čemu zámek a hrad slouží, je v něm i restaurace. My jsme vlastně prošli nádvoří, prohlídli jsme si hrad okolo, tady jsme měli soukromý vystoupení žonglérky, která tam nikoho jiného neměla. Takže tady se díváme na takový hrad, který se rozkládá na třech špičkách takových skalních. Je to ve vesničce Eš-sur-Sure, Sure je řeka, je to Eš nad Surou. Žije zde 240 obyvatel a leží v severovýchodní části Luxemburku. Tady vidíme dole takový upravený parčík. Z hradu se do dnešních doby dochovaly především dvě věže z 15. století. A všechno se to dá projít, je to zase volně přístupný. Jedna věž je čtverhraná, stojící přímo v horním areálu, a jedna kruhová, která se nachází na sousedním pahorku. Dále tu najdeme také zbytky kamenného opevnění ze 14. století, včetně jednoduché brány z 15. století a základny jednotlivých staveb. Součástí hradního areálu je také pěkný kamenný kostelík a z hradu je hezký výhled na celou vesnici a na řeku a na celé okolí toho hradu. Takže tady opravdu ten hrad je pěkný, ale vyjdete v podstatě do toho centra toho hradu, kde, jak jsem říkal, je ten kostelík, je tam tady ta zástavba, co teďka se na ní díváme, odkrytá archeologicky, a ta věž vlastně, co jsem u ní mluvil o té kulaté věži, na tu se podíváme, tady to je ta hranatá, která se nachází ještě v tom areálu, tady to je ten kostelík, o kterém jsme mluvili. A potom si řekneme, že ta věž, která je kulatá, tak to vlastně musíte z hradu opět sejít dolů do vesnice, projdete kus vesnicí a vystupujete úplně jinou cestou na konec toho hřebene, kde se nachází ta kruhová věž. Eš-sur-Sure je označováno za jednu z nejhezčích vesnic v Evropě. Tady to je vlastně vstup do té věže. Dolejším vlastně patrem, tady vidíme nějaký portál, a ten hrad se mi taky líbil velice, je opravdu takový hodně členitej a pohled je na něj krásný. Tady to je pohled směrem dolů, kde ještě vidíme kruhovou baštu, která stojí i dole ve městě. Přestože jsme byli v Lucembursku, kde jsme si mysleli, že je všechno v pořádku, tak odpadky, jak je vidět, tam byly na hradě taky, někdo si tam odhodil několik lahví. No a tady to je ta předsunutá věž, o který jsem mluvil, ke který se musí sejít a musí se k ní znovu vít zpátky nahoru. Našli jsme tam taky draka, který ten hrad střežil a chránil, tak jsme ho nechali bejt a radši jsme potom z hradu odešli pryč. Tadyhle to jsou ještě další nějaký pasáže hradní, a tady to je pohled do kostela dole ve vsi, kdy jsme sešli. Tam taky je samozřejmě kostelík, a tady to je vlastně pohled zase na tu věž, a tady to je z té věže předsunuté kruhové pohled zpátky dolů na hrad jako takový, na tu střední část hradu. Tady to je ta kruhová věž, tak to je upravená. A tadyhle to je dole pod hradem, takovej
No, takový sedánek to byl. Tady se díváme na Everlange, což je vlastně, tam mám nějaký špatný nápis, což je jedna z mála tvrzí, která se dochovala v Lucembursku. A tady se díváme na hrad Useldange, o kterém si řekneme, že vlastně je velice, velice zajímavým způsobem rekonstruován a opraven. Je to takový moderní, ze spoda vlastně vyjíždíte výtahem do hradního areálu. Tady se díváme na základy kostela, které se nacházely v podhradí. No a o hradě si můžeme říct, že pochází z 11. století a jeho prvním majitelem byl Theobald z Useldange. Jehož rod hrad držel až do poloviny 13. století. Tady to je právě ten spodek, z kterého se výjíždí nahoru. Během 15. století byl hrad těžce poškozen a od 18. století přestal plnit svoji funkci a spustl. Zatímco Hranolová věž patří k první stavební fázi hradu, tak ta Válcová věž byla dostavěna společně s hradbou až ve století 14. My máme krásně tady se vidět ten přístup, který opravdu je z nerezové schodiště. Tady je pohled přímo do toho schodiště dolů. Není to žádná paráda, co se týče hradu, ale je to krásný na údržbu a vlastně ta spodní část ani s tím hradem nemá snad tolik společného. Tady je z hradu pohled směrem dolů na kostel a hrad je přístupný v podstatě snad bylo do 6 hodin nebo do kolika to bylo odemčené, všechny tyhle ty záležitosti a byl opět zdarma. Tady je pohled dolů do takového úpravního parčíku, který se nacházel pod hradem a tady máme další nějaké pohledy. A tadyhle vidíme pozůstatky kostela, krásný půdorys ze zhora, z věže toho kostela, z věže toho hradu, co jsme se dívali dolů. No, tadyhle je nějaká zastřešená věžička, opět pohled na kostel ve městečku a tady bude potom ještě další, té vrchní, vlastně nejvrchnější část, která je krásně zatravněná a to zdivo je krásně upravené a chráněné proti poškození. Tadyhle to teď nevím, proč mi tam skočilo, to jsou hradby někde jinde. No a tadyhle je studna ještě v té horní části vlastně vidět. A tadyhle to je pohled při výstupu na dolní část vlastně toho hradu, kde máme takovou zahrádku, dokonce snad byla i nějaká bylinková zahrádka to, kde byly ty bylinky popsané. Tady potom byly mezi těma živýma plotama rostly ty bylinky a byl tam krásný starý hřbitov a byla tam celá taková stěna, která byla, to uvidíme za chviličku, pokrytá původními náhrobky, které už asi na hřbitově nebyly, nevešly se tam, tak byly umístěny na tu stěnu. Tak to jsou tady ty. Tady se díváme na soukromý hrad Berg, do kterého se nedá vstoupit a poprvé přešel do vlastnictví velkovévody Lucemburského v roce 1845. Belgická revoluce potom rozdělila Lucembursko na několik částí a vlastně to, ten hrad je krásný, ale nedá se do něj vůbec vstoupit nijak, nijak ani se k němu nedá podstatně přiblížit. Tady se díváme na hrad Mersch, který byl postaven ve 13. století rytířem Teodorikem, jenž byl ve službách hraběnky Emesindy Lucemburské. V roce potom 1574 byl vypálen a pustl. V současné době mám pocit, že tam je něco jako škola, ale nejsem si tím úplně jistý. Nachází se to přímo ve městě, takže se nedá minout a dá se u něj krásně zastavit. No tady se díváme na hrad Burlingster, o kterým se mi ještě nepodařilo získat moc informací, pouze že opět hrad je rozdělen na dvě části. Tady to je spodní část, starší, ta je trošku zanedbaná, i když tady třeba dlažba je krásně upravená, pohled do studny má krásnou mříž, že se na ní dá i vstoupit, nemusí se člověk bát, ale přesto některé ty místa jsou tam zarostlé. Na to je se nachází přímo ve městě a ta horní část, kterou uvidíme za chvíli, je vlastně hotel, tak tady ten spodek. Ne stavby, ne zdivo, ne ty technické věci, ale takový to okolí, někde to nebylo úplně košer. Já tady o tom hradu skutečně bohužel jsem toho moc nenašel, takže vám toho moc říct nemůžu, akorát, že tady to je ta horní část hradu, která slouží jako hotel a tady je vlastně jeho hmotová rekonstrukce, která se dochovala a tady to je vlastně už zase z jiného úhlu ten pohled na ten horní hrad, který samozřejmě v každém případě byl vybudován až po tom, co ten dolní hrad přestal sloužit své funkci. Tadyhle vidíme, to je sestup takovej dolů do té dolní části hradu. Tadyhle tak, nevím, proč to mám otočený.
A tady potom je ta dolní část zase a pokud se ještě podíváme na tu horní, kde uvidíme nádvoří, kde vlastně se dá v současné době tam vyjíždí i auta, protože to slouží jako hotel, tady to je ono. A má to krásně tady nárožní bašty, jak je vidět. A je to taky takovej, z téhle strany je to takový pohádkový hrádek, který by mohl sloužit v nějakých pohádkách. Tadyhle vidíme motýlky, které tam byly a tadyhle zase ještě taková věžice vystupující ze hmoty toho paláce. A tadyhle ještě jedna právě té vnitřní nádvoří hradu a to je ten hotel tady to. No, tady ještě další pohled. A poslední, to je hlavní příjezdový pohled. Tady přes ten most se vyjíždí do nádvoří hradu. A tadyhle to je úplně ze spoda, takové nárožní věžice, která krásně tam... Vypadá to jako úplně nějaký jiný hrad. A tady to je z příkopu, ještě pohled vlastně na věž. Takže tady se díváme na hradní věž Schönfels. Vesnička Schönfels je zmiňována poprvé v roce 1846 a v 1150 byla vystavěna tato věž. Tadyhle máme Ansemburg, nebo takhle nějak se to asi čte. A opět o tom ještě nic pořádného jsem nezjistil o tom hradu. Pouze to, že vlastně hrad je opět soukromých rukou, takže do staveb jako takových se vstoupit nedá. Pouze takto na to nádvoří, nebo na takový široký prostor mezi hradními stavbami a dá se sestoupit dolů do upraveného parku, kde je jezírko s rybama, tady vidíme ten upravený park. A ještě si řekneme, že vlastně tenhle hrad je nový hrad a starý hrad tadyhle toho jména Ansemburg se nachází na kopci nahoře, ale ten je úplně soukromý a k tomu ani cesta není přístupná. Takže tady to je hrad Hohenfels, stojící ve městečku. První zmínka je z roku 1041, v roce 1238 ho vlastní Eckart z Hohle, v roce 1380 ho vlastní další nějaký majitel. Tady to je hrádek se fontán, nebo tak nějak, který se nachází na kopci, to jsme nestihli k němu dést, takže máme pouze z dálky takto nafilmovaný. A tady to je vodní pevnost, vodní hrad Kerich, která se nachází přímo v centru města, která byla založena mezi 12. a 13. stoletím nějakým lucemburským senešalem v Rinchem prvním. Hrad byl vybaven věží, dnes již jen 11 metrů vysokou a vzhledem ke kopcovitému terénu byl chráněn, jak jsem říkal, vodním příkopem. Koncem 14. století byl přestavěn a byl ze silně opevněné rezidence, vlastně stal se silně opevněnou rezidencí. My, když jsme tam byli, tak zrovna byl hrad v rekonstrukci, takže přístup do něj byl pouze na vlastní nebezpečí, byl všude opatřen lešením, ale přesto jsme do hradu vstoupili a zrovna se tam nepracovalo, když byl všední den, ale vypadá to, že hrad bude zachráněn. Tady opět vidíme nějaké odpadky ve sklepě. A vidíme tady sklepy, které byly vlhký, protože ten hrad skutečně asi všechna voda z okolí stékala tady dolů do těch prostor hradu. Proto taky mohl být vodní. Tady vidíme lešení, které z toho nádvoří ční podél těch staveb přilehlých. Tady se díváme na hrad Aspelt, který se poprvé připomíná nějakým roce 1132. Jsou tam čtyři základy kulatých gotických věží, které pravděpodobně pochází ze 14. století. Současná stavba byla dokončena v roce 1590. Hrad byl, nevím proč byl zavřený, nikdo tam nebyl, tady to je teda vyfocená fotka, abych měl trošku pohled. A tady to je původní nějaká rekonstrukce, nebo původní fotografie hradu jako takového. No tadyhle jsme potom našli římské lázně, které skutečně byly lázněmi, protože byly opatřeny mnohokrát tam byla studna a zbytek byly vlastně takto místnosti, kde se napouštěly vody do těch bazénů a bylo to skutečně využíváno jako lázně. Bylo to za takovým statkem, nebylo to ani moc dobře značený. Přesto to bylo nějakým způsobem částečně udržovaný, i když nebyla u toho ani žádná cedule, ani nic podobného. Tady je jedna z těch studen, který jsem říkal, že jich tam je mnoho. Takže to je ona. No a tady vidíme zase nějaký bazén asi, který se napouštěl vodou. Takže Luxemburg. Luxemburg je hlavním městem Lucemburska a pro jeho členitý terén, na kterým stojí, je někdy nazýván Gibraltar severu. Rozkládá se v jižní části Lucemburska nad soutokem dvou řek a překlenuje ho 100 mostů, které často bývají turisty navštěvovány. Vlastně stojí na základě římské pevnosti, dějiny města sahají až do 4. století našeho letopočtu, kdy zde Římané založili obchodní stanici, která měla hlídat obchodní cestu
proti výpadům barbarů. V roku 963 založil hrabě Siegfried nový hrad, v jehož blízkosti se soustředovalo nové obyvatelstvo. Tady vidíme například jeden z těch mostů. Tady vidíme nějaké takové parkány dole pod vlastně tou opěrnou zdí a krásně upravené dole parčíkové záležitosti. Hrad se brzy stal sídlem lucemburských hrabat a v roce 1224 obdrželo město městská práva. Vlastně je to město, v kterém je pohřben Jan Lucemburský. My jsme se dostali do chrámu, to je tady ten, tady to je staré město a my jsme do toho chrámu, kde vlastně dole v kryptě je ten hrob toho Jana Lucemburského, pronikali poměrně složitě, protože když jsme přišli, tak bylo zamčené a tadyhle jsme se ptali v tomhle muzeu, tam nám nedokázali vůbec říct, kdy tu kryptu odemknou, no ale nakonec, když jsme se vrátili, tak byla odemčená a tady je Janův hrob. Je to vlastně takto dole, je tam takový sál vedle, zřejmě asi i přednáškovej. Jsou tam takový pár takových umístěných jako soch lvů a něco podobného, no ale hlavně ten sarkofág vlastně toho Jana. Kvůli tomu jsme i do Lucemburska jeli. Byl tam pochován v roce 1346, kdy padl v bitvě u Kreščaku. Tadyhle máme ještě další nějaké pohledy na město a tadyhle to je zase otočená fotka, to nevím. A město je hezký, je opravdu krásný, ta stará část je moc hezká, v té době tam byly ty sloni, jak jsou vidět na obrázcích, a ty se potom rozprodávaly na nějaké aukci a sloužilo to k nějakým účelům potom charitativním. Tady zase stará část města a ten hrob je zase přístupný veřejnosti běžně, normálně je tam prostě odemčíno a jde se dovnitř, tadyhle tím vchodem se vchází a pak se sejde dolů do té krypty, kde ten hrob je. Zase nějaká stará část a je to vlastně přímo v centru města, takže není potřeba nic jiného. No a tady se díváme na Hesperingen, nebo taky Hesperange, což je zřícenina hradu vestavěná mezi domky. Roku 1190 až 1277 byl pravděpodobně proběhla výstavba hradu a z roku 1443 je první písemná zmínka o tomto hradu. Hrad je skutečně vestavěn přímo mezi domy, nebo respektive domy jsou vestavěny přímo mezi něj. Je to takový malebný, ale bohužel se nedá udělat přímo obrázek, kdyby tam nebyl ta fotka, jak skutečně ten hrad vypadal. Tadyhle další, prostě domek přistavený přímo ke zdi, i s tadyhle s nárožní baštou nějakou. No a tadyhle máme hrad Munzbach, který slouží jako nějaké centrum, kde se podepsalo i několik významných evropských smluv. Do hradu se dovnitř nedá, je pouze upravený takto hezký parčík okolo. Hrad zase má několik nárožních věžic a je hezký, je upravený, ale jak říkám, je to nějaké centrum. No a tadyhle to je bašta v Grevenmachenu, která je opravována v současné době a to město bylo celé obehnáno hradbami. Takže díky za pozornost a ahoj.